Ahoj, děti. Stranu 1 zakončíme čtvrtým cvičením. A jak si ho tak prohlížím, tak si říkám, že tohle zvládnete úplně samostatně. Takže prosím, přerušte video a vypočítejte, vyřešte cvičení 4. Máte hotovo? A teď se přiznejte. Kdo jste si opravdu poctivě přečetli zadání? A kdo jste vypočítali příklady a hned jste volali, já už jsem hotovej? Proč to říkám? Protože v zadání je počítej. To jste určitě udělali všichni. Výsledky příkladů, které jsou větší než 10, vybarvi žlutě. Kdo to máte? Hmm, ne všichni, takže ještě chviličku. Přerušte video a dodělejte tuhle tu úlohu. Kdo máte, tak budeme pokračovat. A jdeme na to řešení. Tak nejdříve zkontrolujeme ten výpočet. Takže já budu říkat po sloupečcích jenom výsledky. Připravte se. První sloupeček. 0, 3,

20, 16, 17, 4, 6, 10, 20, 16. A poslední, krátký. 13, 9, 10, 9, 18. A teďka si zkontrolujeme tu druhou část zadání. Větší než 10 výsledky vybarvi žlutě. Tak první takový výsledek je až ve třetím sloupečku a jsou tam skoro všichni až na to poslední. 15, 18, 13, 20, 14, 12, 16. Dále ve čtvrtém sloupečku první 3, 20, 16, 17 a poslední dva výsledky, 20, 16. No a v posledním první 13 a poslední 18. Máte to tak? Výborně. Jedničku si sem zapíši jenom ti, kteří na první pokus, kdy si přečetli zadání, měli obě dvě části správně vypočítané i označené výsledky větší než 10 žlutě. Tak ti si sem klidně napište jedničku s hvězdičkou a dvakrát potrženou.